čtvrtá výhra v řadě, jaké jsou bezprostřední pocity po vítězném utkání v Pardubicích? Tak jsme rádi, že jsme vyhráli čtvrtý zápas za sebou určitě a zvlášť tady v Pardubicích, kde ještě nikdo nevyhrál. V baráži to stojí všechno hodně moc sil, všechno se točí kolem formace Jágr Plekanec, ale my hrajeme na čtyři lajny a zrovna ta vaše dneska ten zápas rozhodla. Jak musí to být pro tebe obrovská spruha a pro kolegy z formace? Jo, to určitě, i když náš hlavní úkol není dávat úplně ty rozhodující góly, ale každý gól se počítá a jsme rádi za to. Pardubice do dnešního utkání šly z pozice jasného favorita, vlastně dominovali. Jaký byl ten recept na ně dneska, co vlastně vedlo k tomu, že Kladínko dneska vyhrálo? Tak my jsme si řekli na videu to, co oni hrajou, a důležitý prostě bylo dodržovat ten náš systém a čekat na jejich chyby. Teď jdem do Chomutova, tam už se možná bude lámat ten chlebíček a pokud bychom potvrdili tohle vítězství, tak máme hodně dobře nakročeno do extraligy. Jo, víceméně to je mezi náma a Chomutovem, ale prostě tady je každý zápas strašně důležitý a musíme jít zápas od zápasu a nekoukat, co bude dál. Dneska tady byla dost bouřlivá atmosféra, u nás samozřejmě nakladně taky, ale jak se ti hraje tady v těch vypjatých duelech před plným stadionem, ať už nakladně nebo v Pardubicích nebo Chomutově? Tak já to mám strašně rád, když prostě ty zápasy jsou vyhecované a zvládíš, tady přijde 10 000 diváků, tak to je super, ale i u nás nakladně, když je prostě vyprodáno, tak se hraje úplně jinak. A strašně těm divákům děkujeme. Už možná všichni čekáme, kdy se ještě pustíš do nějaký trošku ostřejší situace. Musíš se trošku hlídat v těch vypjatých chvílích, nebo prostě nebyla příležitost k tomu, aby ses třeba porval, dejme tomu, nebo potrestal něco? Tak zatím asi nebyla úplně příležitost a asi by to bylo i zbytečně jak oslabit ten tým a rvát se někde. Prostě důležitý jsou góly a aby jsme vyhrávali, ne bitky nějaký.